Ahoj přátelé, vítáme vás po dlouhé době u nového videa z Minecraftu. Tímto videem započneme novou sérii o stavění. V každém dílu se podíváme na jinou problematiku. Můžete se těšit například na design střech, zdí, mostů, cest a mnoho dalšího. V tomto videu se tedy podíváme na základní stavební postup, který byste měli volit, začínáte-li stavět novou stavbu. Jdeme na to! První je potřeba si uvědomit, jestli stavíme reálnou existující stavbu, anebo jestli stavíme podle vlastní představivosti. Jako jednoduchý příklad zde máme tento obyčejný dům. Nejdříve si samozřejmě najdeme vhodné místo s dostatkem prostoru na stavbu, poté si připravíme terén a zarovnáme. Nyní je čas na to, abychom postavili základy, neboli takzvaný půdorys. Vybereme si libovolný barevný materiál, doporučujeme používat vlny nebo betony kvůli jejich barevné pestrosti. A začneme stavět základy. Nejprve je potřeba si určit měřítko, ve kterém chceme stavět, a pak se řídit vzdálenostmi z fotky. U složitějších staveb se také hodí mít fotky z více stran, případně plány budovy. Jakmile máme hotové základy, je potřeba se rozmyslet, z čeho budeme budovu stavět. Pokud stavíme podle reality, vybíráme nejpodobnější materiály jako na fotkách. Nicméně musíme myslet i na to, zda budeme někde ve stavbě potřebovat použít schody, sleby, fence, trapdory a tak dále. Ne všechny materiály mají totiž tuto možnost být jako půl blok. Poté, co si vybereme materiály, začínáme s vlastní stavbou. V tomto případě jsme si vybrali jako hlavní stavební blok žlutý beton. Stavět začínáme vždy obvodové zdi, a to tak, že postupně nahrazujeme základy za tento nový blok a stavíme do výšky, jakou potřebujeme. Jako další si připravíme díry na okna a okna vyplníme. Nyní pokračujeme střechou. V tomto případě jsme si vybrali sklon střechy ze slebů, aby to odpovídalo skutečné stavbě. Nyní máme hrubou stavbu hotovou a zaměříme se na detaily. Na tomto domu pozorujeme okap, komín, kamínky okolo domu, venkovní sezení, anténu, plot nebo například cestu. Poté už nám zbývá pouze interiér. Doporučujeme si dům uvnitř rozdělit na menší místnosti, které se potom lépe vybavují. V interiéru si můžeme pohrát se všelijakými detaily. Zrovna v tomto případě, když je dům podle skutečné fotky, tak nevíme, jak uvnitř vypadá. Proto improvizujeme. Nikdy není nic přesně podle plánu. Takto tedy vypadá celá hotová stavba. To je vše k tomuto prvnímu videu z nové série. Pokud máte zájem si přijít zastavit k nám na server, rozhodně neváhejte a připojte se na náš Discord. Odkaz je v popisku videa. IP na serveru tam naleznete také. Děkujeme, že jste koukali, a těšíme se na vás u dalšího videa. Ahoj!